Je mnoho příběhů o panovnících, vojevůdcích či svatých, ale o tom, jak žil prostý lid, víme pramálo. A právě snaha rekonstruovat tyto příběhy dle drobných střípků, sesbíraných z různých historických pramenů, nám umožňuje pohlédnout do časů minulých a poodhalit ono tajemství, jak naši předkové žili, jak pracovali, jak se radovali a jak moudří a prozíraví byli. A často při našich toulkách minulostí zůstáváme v němém úžasu, jak dokázali čelit nástrahám středověkého světa a přitom ovládnout mnohá tajemství řemesel, jež se dochovala do dnešních dní. O jednom z těchto řemesel vám dnes povyprávím. No, ono to není tak docela řemeslo, jako třeba kovářství či tesařství. Přesto patří k té nejstarší, nejzákladnější a nejvážnější dovednosti potřebné k přežití již od pravěku. Ve středověku se řadilo k řemeslům královským a tím je lov divoké zvěře. Stejně jako mistr řemesla si vychovával svého nástupce, tak i lovčí, který se v dochovaných písemnostech označuje jako magister venatorum, si vybral následovníky, které učil osvojeným dovednostem. U řemesel platila tradice, že veškeré znalosti byly předávány synovi nebo dceři. U cechu loveckého byl však tento zvyk často porušován. Samotný lovčí si své následovníky povětšinou vybíral sám. Onen učeň musel být rozvážný a zároveň rychlý v úsudku, mít bystrý zrak, dobrý sluch a čich. Dále musel dokonale ovládat své zbraně, jimiž byly luk, kuš, kopí či dýka. A hlavně musel umět rozpoznávat pobytové značky lesní zvěře, kterou lovil. Luk byl povětšinou vyráběn z tisového dřeva, jelmu, jeřábu či jasanu. Tětiva byla často zhotovena z vláken konopí či kopřiv. Šípy se skládaly ze 4 hlavních částí, a to dříku, hrotu, letek a končíku, přičemž tělo šípů tvořil dřík, který nesl vpředu kovaný hrot a vzadu již zmiňované letky. Za letkami byl vyřezán drobný zářez, končík, který sloužil k zachycení šípu do tětivy. Šíp byl nejčastěji vyráběn z lískového dřeva či z mladých výhonků a proutí, nebo tež štípáním ze špalku dřeva, kde se takto nahrubo vyrobený dřík dále opracovával a jeho celková délka byla necelý metr. Pro vojenské použití, kdy byla vyžadována vysoká pevnost a hmotnost, se hodila dřeva tvrdá, jako například habr, dub či jasan. Aby šíp držel směr letu, byl opatřen povětšinou 3 stabilizačními křidélky z per domácí drůbeže, ale někdy i dravých ptáků. Bez nich by totiž šíp letěl úplně jinam, než kam byl mířen. Letky byly nalepeny na dříku šípu v úhlu 120 stupňů a ovázány. Vzhledem ke špatným vlastnostem dobových lepidel se používala pevná nit vpředu i vzadu, případně spirálově po délce letek. Jako lepidla se používala smůla nebo klích, který se vařil ze šlach či zbytků kůže. Známe také lepidla vyráběná z mouky. Hroty šípů byly z kovaného železa, které zhotovoval mistr kovář. Z tohoto řemesla se později vyvinul specializovaný kovář, takzvaný zbrojíř. Hroty se dělí na 2 základní typy. Bodkiny, neboli úzké hroty čtvercového či vzácněji trojúhelníkového průřezu, určené k prorážení zbrojí válečníků, a broadheads jsou široké řezné čepele rombického či listového tvaru. Často se objevují i čepele se zpětnými hroty, které jsou navrženy ke způsobení maximálních zranění. Tyto se používaly i k lovu. Kromě nich
Existují i speciální hroty například ve tvaru obráceného půlměsíce, určené k poranění koní nepřátelské jízdy. Hroty byly vybaveny tulejí, což je kovaná násada pro uchycení na šíp. U lovecké lukostřelby je velmi důležitý pevný a zároveň dynamický postoj a držení luku. Podle postoje například rozeznáte amatéra od zkušeného lukostřelce. Stejně tak tětivu nemůžete táhat jako vědro s vodou. Napíná se citlivě a ještě citlivěji se vypouští, aby tak šíp letěl co nejpřesněji. Proto se drží jen na konečcích prstů. Synchronizace dechu, oka, těla a rukou je běh na dlouhou trať. Než je střelec schopen zasáhnout pohybující se cíl v různých povětrnostních podmínkách, křivlakých terénech a při nevyzpytatelném chování divoké zvěře, musí dlouze trénovat a naslouchat svému učiteli. Pro obživu se lovilo většinou v létě a na podzim, pokud ovšem bylo dostatek zvěře. Přes zimu se nechávala zvěř většinou odpočinout, ale lovila se ku příkladu škodná, tedy lišky či vlci. Jaro bylo stejně tak obdobím, kdy se nelovilo, neboť s jarem přicházel do lesů nový život, kdy srny, laně a další zvěř čekala mladé. K vystupování zvěře musí lovec umět číst ty nejdrobnější detaily lesního jazyka. Podle trusu a jeho teploty lze určit druh zvěře a dobu, před jakou se na místě vyskytovala. Podle hloubky a tvaru otisku stopy lze odhadnout nejen druh, ale i jeho hmotnost. Podle okusu rostlinstva lze určit její výšku. Pokud lovec najde záhrab, což je místo, kde odpočívá zejména spárkatá zvěř, může si na místě počkat. Zvěř za sebou také zanechává srst, například podle líčí, což jsou zbytky kůže a srsti z parůšků, poznáte, že se mladý srnec či jelen otíráním těchto parůšků o keře a mladé stromky snažil této kůže zbavit. Když se tiše a nepozorovaně pohybujete lesem a nasloucháte, ony výše jmenované pobytové značky divoké zvěře vám mnohé prozradí. Je to jako když čtete svitek, pergamen či knihu. Díky těmto značkám může lovec zvěř vystopovat. Musí se také pohybovat proti směru větru. Zvěř jej tak neucítí. Lovec vždy dává pozor, jak a kde našlapuje, aby se neprozradil například zlomenou větvičkou, neupadl nebo se nezranil. A k tomu mu hlavně sloužila pevná a vysoká obuv, když špička byla nejen z módních, ale hlavně praktických důvodů tvarována nahoru, aby nezakopl o kdejaký kámen či kořen. Pokud ovšem lovce zmerčila sojka, samozvaná strážkyně lesa, bylo po lovu. Zkrátka lovec musí umět využívat nejen lesní porost, aby splynul s prostředím a skryl se tak před lovenou zvěří, ale musel mít i notnou dávku štěstí a snažit se onomu dobrému lovu jít naproti. Před lovem se často lovci oplachovali vodou tak, aby co nejvíce smyli pach lidského těla, a když byl třeba nepříznivý vítr, někdy využíval zvířecího trusu, aby tak zakryl svůj pach. Čich, sluch a zrak. V této posloupnosti vás zvěř odhaluje. Lovec tedy musí udělat vše proto, aby svému odhalení předešel a dostal se k lovené zvěři co nejblíž. A k tomu mu pomáhalo i zbarvení oblečení. Pestré barvy rozhodně nejsou vhodnou volbou k lovu.
A když se zadaří, lovení ve středověku nebylo pro každého a prostý lid lovil zřídka kdy. Pokud byla špatná úroda a nastala chudá léta, poddaní v panských lesích občas pytlačili, za což jim hrozila smrt. Pokud měli poddaní, například bohatí měšťané, od svého pána lovení povoleno, směli povětšinou odlovit drobnou zvěř, tedy malé ptactvo, zajíce, ježky, jezevce nebo veverky. Lovy a hony například na vysokou zvěř, tedy jeleny či laně, byly oblíbenou šlechtickou zábavou, které se nemohlo věnovat denně. K zajištění neustálého přísunu zvěřiny či divokého ptactva na stůl pána bylo zapotřebí celého sboru lovců, honců, sokolníků, ptáčníků a byl také doplněný o psáry, tedy chovatele a cvičitele loveckých psů. Pokud lov trval několik dní, lovčí mívali privilegium nocovat v domech poddaných, kteří jim k noclehu museli zajistit jídlo a pití. Za své věrné služby bylo také nepsaným zvykem, že panskému lovčímu náležela kůže, kosti, tuk, vnitřnosti s výjimkou srdce a případně trofej v podobě rohů, parohů, trápů nebo kančích zubů, zvaných horní klektáky či spodní páráky. Zbytek náležel pánovi a dělil se na bohaté a chudé maso. Bohatým masem rozumíme přední a zadní běhy a hřbet. Chudým masem je potom svalovina na žebrech a krku. Toto rozdělení však vyplývalo z předpokladu, že byl pán moudrý a dobře se staral o své poddané. Pokud byl navíc i prozíravý, vzdal se ve prospěch lovčího i masa chudého. Bývá také tradicí, že každé řemeslo má svého patrona či patrony, a tak i lovci mají svého ochránce. Jedním z mnoha symbolů bylo vyobrazení Krista, jako jelena s bílými nebo zlatými parohy. Později stejně jako z lovectví se zrodila myslivost, proměnil se i patron a tím je nyní svatý Hubert. Mnohé lovecké tradice a zvyky ukotvil v Českém království moudrý vladař svaté říše římské, vášnivý lovec, český král a císař Karel IV.